Ahoj všichni, tak dneska si uděláme nějaké zase to hlavní jídlo. A uděláme si těstoviny penne a uděláme si to po karibicku. Je to jednoduché, je to rychlé, těstoviny si předem uvaříme, připravíme si ingredience, usmažíme a můžeme podávat. Takže ukážeme si, jak na to. Mám tady rozehřatý olej. Na olej si dám česnek. Trošičku si ho orestujeme. A přidáme si tam feferonku. Já tady mám dva takové kousky. Ale feferonku si dávat nemusíte, já bych si taky nedala, ale ony ty feferonky, se musím přiznat, nejsou zas až tak ostré. Takže si to přidám k tomu česneku a trošičku si to orestujeme. Přidáme rajčata. Jsou to krajená rajčata z plechovky, normálně to se dá koupit v nějakém obchodě. Takže krajená rajčata z plechovky, bazalku, použijte čerstvou bazalku, pokud máte. Sůl. Přidáme i kukuřici. Čerstvé petrželky. Přidáme červenou řepu, vařenou a nastrouhanou. Necháme tak 5 minut povařit. A přidáme si kousek čerstvého nastrouhaného zázvoru. Přidáme si nudle, které jsme si předem uvařili, nudle penne, neboli těstoviny penne. Promícháme. No a těstoviny penne máme hotové a můžeme si naložit. Trošičku si to vyzdobíme. Viděli jste sami, že na tom nic není, že to bylo rychlé. Je to chuťově dobré, je to zase taková ta zdravá výživa. Takže jak víme, červená řepa je zdravá. Zázvor, není tam nic špatného, takže to vyzkoušejte. A uvidíte, komu se videjko líbilo, palečky nahoru. A já si zase připravím něco. Tak se mějte hezky. Ahoj.